budeme jenom kamarádi. Možná si tuhle tu frázi uslyšel, možná tuhle tu frázi přímo nenávidíš, protože moc dobře víš, že tahle fráze znamená friendzone. Jestli pak víš, jakou nejčastější chybu kluci, kteří se vždycky dostávají do friendzone, dělají. Jsou to doteky, dámy a pánové. Jakmile se neumíš správně dotýkat dívky, tak v ten okamžik ji nenaznačuje, že může být mezi vámi něco víc, tím samým nevytváříš takovou tu intimní atmosféru a tím samým vytváříš spíše tu atmosféru a to prostředí proto, to, abyste byli jenom přátelé. Budu rád, když mě podpoříš v mé tvorbě a toto video tím, že napíšeš dolů do komentářů dva komentáře, jeden, který by se mohl týkat dnešního tématu, například jestli jsi někdy byl ve Friendzone nebo nebyl ve Friendzone, a jako druhý komentář napiš, v kolik hodin nejčastěji večeříš. Každopádně my už se nebudeme zdržovat, užijte si dnešní video, jdeme na to! Vždycky ti připomínám, dole vedu v popisku najdeš všechny kontakty na mě a taky budu rád, když navštívíš můj Instagram a podíváš se na moji tvorbu tam. Každopádně, my jdeme k prvnímu bodu. První způsob, jak se dotýkat dívky, je například, když vyprávíte nějaký příběh a chcete, Trošku více zdůraznit něco v daném příběhu nebo chcete si více získat pozornost dané dívky, tak lehce při vyprávění jenom projeďte rukou po rameni. Opakuji, lehce. Není zapotřebí jí do toho ramene bušit, aby náhodou jste něco nezomínali nebo tak něco. Každopádně, tenhle ten dotek musí být něžný. Proč? Protože on bude vytvářet základnu pro tu vaši intimitu, pro tu vaši intimní nebo pro ten váš intimní vztah. Zároveň se dovolím říct, že tenhle ten dotyk ji určitě žádným způsobem neurazí, nezačne křičet pomoc, úchyl nebo něco podobného. Tohle je opravdu něco, co bude mezi vámi vytvářet intimitu a zároveň to bude zvětšovat tu důvěru mezi vámi. Jako druhý dotek zde mám v momentě, kdy se s dívkou seznamuješ, podejí ruku, nicméně ne klasické, jako kdyby si ji podával chlapovi, tak aby z zlomil všech pět prstů, protože ona ty prsty ještě bude potřebovat. Šišmaré. Takhle to nemělo vyznít dámy a pánové. Hmm, ok, jdeme dál. Takže každopádně něžně ji e, vem e, za ruku a svou druhou ruku ji vem její ruku ze zhora. Jestli rozumíš, co tím chci říct. Vlastně vytvoříš takovou mušličku. Vytvoříš takovou mušličku, ve které budeš držet vlastně e, její ruku. Zkrátka jednoduše, rozdíl mezi chlapským podáním ruky a podáním ruky e, ženě je v počtu zlomených prstů. U ženy by prsty měly zůstat všechny celé a zároveň by ten dotek, toto to podání ruky by mělo být tak něžné, aby si ukázal dívce, že víš, jakým způsobem vlastně se k dívce máš chovat a zároveň jí ukázat, že hele, já jsem gentleman, to už dneska jen tak není a tím samým získáváš plusový body. Třetí bod se bude taky týkat gentlemanů, protože nabídní svou paži, aby ona tě vzala vlastně ze spod. Určitě si to viděl ve filmech, už bohužel spíše v těch starších filmech, kdy muž podává ženě rameno nebo paži, jak Chcete, nazývejte to, jak chcete. Každopádně a žena ho vlastně ze spod vezme a tím samým oni se prochází například v parku nebo někde na ulici. Jak si pochopil, tenhle ten dotek je nejlepší v okamžiku, kdy jste venku někde na procházce. Jako čtvrtý dotek zde mám pohladí na její předloktí. Ano, pánové, pokud se tolik neznáte, je dobré, aby ten dotek byl lehký. Pamatujte si, že u tohohle doteku je extrémně důležité, aby to nepůsobilo naplánovaně a promyšleně. Jakmile se moc neznáte, ten dotek by měl být na pár vteřin, jenom třeba takové poťuknutí, když něco vyprávíte nebo chcete danou dívku oslovit. Potom, když už se znáte déle, už máte za sebou třetí nebo čtvrtou schůzku, a ona vám bude něco vyprávět, něco například emocionálního nebo něco v tomhle tom duchu, tak ji lehce vemte a hlaďte potom před předloktí. Tohle to dokáže ženu nejenom uvolnit, nejenom mezi vámi vytvářet intimitu, ale zároveň to dokáže holku i dost vzrušit, pánové. Takže tenhle ten bod nebo tenhle ten způsob dotyku rozhodně neopomíjejte. No a od předloktí nepůjdeme daleko, protože jako pátý bod zde mám zápěstí, pánové. Samozřejmě zápěstí je místo, kam si žena může nebo nechá může aby, jí, aby se jí tam dotknul okamžiku, kdy už se znají. Proto pamatuji se není dobré. Tohle to dělat na první nebo druhý, nebo dokonce třetí schůzce Je dobrý počkat opravdu, až už se budete aspoň trošku znát a už něco málo mezi vámi aspoň zajískří. Tak v ten moment je dobré používat oblast zápěstí, hladětí potom zápěstí, například palcem, když ji držíte za ruku a tak dále, a tak dále. Tohle to bude vyvolávat v ženě takový to jisté mravenčení škemrání. Ške... rání, tyhle. Pane bože. Šimrání, vyvolá to v ní šimrání. Dneska válím, dámy a pánové. Woo! Jdeme radši k dalšímu bodu. <laughs> jako šestý bod zde mám, v momentě, kdy se loučíte, tak když ji podáváš ruku, nech její ruku, aby pomalu z tvé ruky sklouzla. Tohle, ten, tohle držení nebo tenhle dotek byste mohli často, nebo měli byste, mohli jste uh, vidět často ve filmech, proto proč je tenhle ten bod docela dobrý pro vás? Protože žena už má automaticky asociaci s tímhle s tím, že tohle to dělá kluk, když se, jí, když se jemu holka líbí. Proto máte už předem připravenou půdu. Máte o to jednodušší vlastně potom celý průběh a ta asociace se vyvolává v ženách automaticky a kolikrát i na podvědomé bázi. No a jako sedmý bod zde mám obejmí. Ano, obejmutí je něco, co mezi vámi vytvoří už bych řekl, rozhodně ten nejvyšší úroveň intimity ze všech dnešních bodů. Proto obejmutí při přivítání, přiloučení je extrémně důležité, pánové, tímhle s tím ji jasně naznačujete, že nechcete být jenom kamarád. Já vám děkuji za slednutí videa, dámy a pánové, pište dolů, dámy, kteří se dívali na tohle video, jestli máte vy nějaké místa, kde se vám líbí, kdy se vás kluk dotýká, jakým způsobem, nebo kde je třeba lepší se holky vůbec nedotýkat, na to bychom mohli udělat příště video. Jak jsem říkal, užívejte si krásného, pozitivního života. Přeji vám všem, abyste k sobě našli co nejdříve toho pravého, se kterým vám všechny tyhle věci přijdou přirozený, budou mít přirozený průběh a vlastně vy ani tyhle bude kolikrát nebudete potřebovat, protože to pro vás bude naprosto automatický. Těším se na vás zase příště, zatím ahoj.